Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, prohlížím si, co mám počítat. Vidím tady dvě rovnice, čili soustavu rovnic, a na rozdíl od prvního cvičení, kde jako neznáme, byly geometrické tvary, tady už jsou normálně písmenka. Takže se do toho pustíme úplně stejně jako v tom cvičení 1. Tak, jak to uděláme? 40, plus x rovná se 200. To je ta první rovnice, jak vypočítám x, když tady zničím těch 40, takže to musím zničit i na druhé straně, takže minus 40 na obou stranách, tam je 0, zůstane x, x se rovná 160. Tak a druhá rovnice, y minus 100 rovná se 900. Jak vypočítám y, tady je minus 100, takže aby tady neměl nic, tak přičtu 100 a musím to udělat na obou stranách rovnice. 900 plus 100 rovná se 1000, No a v této soustavě rovnic ještě něco musím udělat s neznámými. Vzájemně odečíst y minus x, y tisíc minus x, 160 rovná se 9,840. Tak, to byla moje ukázka té soustavě rovnic Ačka. No a Bčko zkuste vy, přerušte si na chvíli video. Tak, jak jste se s tím popasovali? Možná, že tady mohl být trochu problém. Tak, první rovnice v té soustavě 40 krát m rovná se 160, jak vypočítáme m. Tady násobíme 40, takže aby tam byla 0, jenom to m, tak Musíme vydělit 40, to znamená 160 děleno 40, 0 pryč, takže to je jako 16 děleno 4, to se rovná 4. Ale tady možná nastal problém. 40 děleno n rovná se 10. Pamatujete, třeba 6 děleno nebo kterým číslem vydělím 6? abych dostal výsledek 2. Tady jsme si říkali, že nám nepomůže násobení, ale že si dělení musí pomoci samo. 6 děleno dvěma rovná se 3. Vidíte, 6 děleno třemi rovná se 2. Takže tohle nyní použijeme i tady, protože to je stejný ty příklady. Takže příkladu N Rovná se a dělení si pomůže samo. 40 děleno 10. Takže N rovná se 4. No a teďka s těmi neznámými provedeme co? M děleno N. 4 děleno 4 rovná se 1. Zkontrolujeme. Je to tak? Ještě takhle to musím udělat, podíváme se. 840, jo, je to tak, výborně. Takže tohle byla první stránka, no a druhá stránka. Zase přerušte video a zkuste vyřešit. Tak já si myslím, že tady už tolik problémů nebylo. Podíváme se zrovna na řešení. V té levé části O rovná se 920, R rovná se 92, takže výsledek v té soustavě byl 10. No a na té pravé straně K rovná se 200, L rovná se 40, čili výsledek měl vzniknout vynásobením těchto neznámých a. To je 8000, takže bezvadný. Takže zase další krůček poznání soustavě rovnic.